So, warm welcome, Mark Regents. Prosím, přivítejte pana Marka Regence. I don't remember the English name of the... I will translate. Yeah. It translates to making recovery practical with serious mental illness. Budu mluvit o tom, jak praktikovat zotavení s lidmi s vážným duševním onemocněním. Foreigners, you survived Mark's speech. Takže cizinci bohužel nemůžou vidět originální prezentaci, ale bude později na webu, takže se můžete podívat tam na tu anglickou verzi. Moc vám děkuji, že jste mě sem dnes pozvali. Jsem velice rád, že mohu být tady. Před 6 měsíci jsem od Martina dostal e-mail, kde říkal, že se jim líbí naše služby a že by rádi o nich něco slyšeli tady a že překládají naše texty do češtiny a že by byli rádi, abych je přijel na první mezinárodní konferenci o recovery. Byl jsem moc rád, protože jsem vůbec netušil, že někdo tady čte něco, co já píšu v Los Angeles. A takže mi řekli, že to je v únoru. Já jsem se zeptal, jaké je počasí a oni řekli, no, není to tak strašné jako v Rusku. Ale vidím, že prší, takže zase tak skvěle to nemůžu. Jsem velice rád, že tady mohu být. Vzhledem k tomu, že jsme na nádraží, tak bych rád tu svoji přednášku udělal trošku jako takovou společnou cestu. Budu vám říkat o svých zkušenostech z recovery se zotavením z duševního onemocnění. Ale myslím si, že může být možné, že cesty různých národů jsou různé, protože národy mají vlastní kultury, tím pádem mají také vlastní cesty. A vy si musíte vytvořit tady svou vlastní cestu, nemůžete úplně tak přesně kopírovat tu mou. Moje cesta začala v takové klasické psychiatrii. Pracoval jsem s prášky, s medikací a psychoanalýza byla tenkrát ještě ne tak úplně standardem. A já jsem pracoval ve vládní nemocnici, která byla ohromná a byli tam lidé s nejvážnějšími onemocněními duševními. Potom jsem pracoval ve vládní klinice. A tam se staly dvě strašné věci hned v prvních dvou letech, kdy jsem tam pracoval. První byla, že jsme měli poměrně slabé vedení v Los Angeles, co se týče péče o duševní zdraví. A oni nám nechtěli dát moc peněz. Takže zavřelo se asi 25 klinik, a včetně té, kde jsem pracoval já. A asi 40% pacientů tím pádem přišli o léčbu. Ta klinika, kde jsem pracoval, naprosto zmizela. A já jsem vzal jen pár svých pacientů sebou do nemocnice, kam jsem přešel pracovat. Všichni ostatní museli odejít z té kliniky. A myslím si, že je to tak, že společnost tak úplně nevždycky podporuje péči o duševní zdraví. Není to tak úplně jisté, nemůžete s tím počítat. Musíte se snažit vypadat důležitě, aby se o vás postarali. Další věc, která se stala, byla ještě horší. Můj nejbližší přítel na té klinice byla sociální pracovnice, která pracovala s bezdomovci, snažila se jim pomoci, duševně nemocným se snažila dát medikaci, najít jim místo k bydlení a podobně. Jednoho dne pracovala s mužem, který si myslel, že je ďábel, že ona je ďábel. A jednoho dne přišel s nožem a 26krát jí bodnul a ona umřela. Za celých těch 50 let, co pracuji v péči o duševní zdraví, byla jediný člověk, který takhle zemřel, ale byl to můj přítel, takže to pro mě bylo důležité.
Péče o duševní zdraví byl takový systém, který se odhrává za zdmi, je uzavřený. And that looked to be close to the end of my journey. A zdálo se, že to v podstatě po těch třech letech je to konec té mojí cesty v péči o duševní zdraví, protože jsme neměli žádné peníze, žádnou podporu. A v podstatě jsem měl pocit, že na čas se to vzdá. California is the state in America that was the very first state to close their large hospitals and treat people in the community instead. Ve Spojených státech. It was done in the late 60s and the early 70s before I was even trained. Pečují o duševně nemocné, stalo se to na konci 60. let. It was done as part of the civil rights movement. A bylo to vlastně součástí hnutí za lidská práva. It was also, to be honest, done as part of the bylo to také součástí costs. The President Reagan was the governor in California at toho, the time. Toho, když prezident Reagan. And we were the first place to try to se snažil to prosadit. No a v podstatě to bylo první místo, kde nebyla žádná nemocnice. We had the same doctors, the same nurses, the same my jsme sice měli stejné lékaře, stejné zdravotní sestry, stejné sociální pracovníky a podobně, ale nebyla to přímo nemocnice. And for some people this worked. A pro některé lidi to fungovalo. But for some people it did not. Ale pro některé lidi to nefungovalo. Some people ended up drifting and ending up homeless. Někteří prostě odešli, stali se z nich bezdomovci, někteří přišli do vězení. Někteří přišli o rodiny a rodinné vztahy. Někteří začali brát drogy, někteří si zabili, nebo se stali obětí násilí. Případně páchali násilí, ale častěji byli spíše oběťmi. A to bylo o 25 let později a tenkrát se přijal zákon, který zavřel ty nemocnice, takže po 25 letech oni se cítili vinni. We've learned some things in the community, the movements that you were talking about. A měli pocit, že z těch komunitních služeb se něco naučili. Jak například používat chráněné bydlení. Jak mít například nízkoprahové kluby. Jak pracovat se závislostmi, jak pracovat s chudými rodinami, aby se nemuseli rozpadnout a podobně. A snažili se to ještě vylepšit. A tím pádem zákonodárci přišli s třemi malými projekty, dali nám peníze, řekli, že se máme snažit, jak můžeme. Do anything the way it has always been done. Řekli nám, že nemusíme dělat nic tak, jak se to vždy dělalo, že nemusíme se řídit žádnými pravidly, že prostě tady máme peníze a máme se snažit. Well, for a young man like me, whose career a já jsem tenkrát byl mladý a měl jsem samozřejmě už problémy s kariérou, pro mě to bylo něco velkého. Byl jsem moc rád, že mám svobodu, že můžu zkoušet nové věci, že je pak mohu sdílet s ostatními, že můžu riskovat. A že třeba něco ani nemusí být, že se díky tomu můžu poučit pro budoucnost a podobně. A to byla prostě skvělá příležitost. Ten projekt měl trvat 4 roky a potom jsme to měli zhodnotit. Lidé, kteří jsou klasicky léčeni a ti, kteří byli v našem programu. A ti z našeho programu měli úplně nejlepší výsledky, co se týče kvality života. Takže nakonec ten 4letý program trvá už 26 let. A my se snažíme vyvinout model recovery zotavení z duševního onemocnění. A o tom se mi předtím vůbec nesnilo. Vůbec jsem nečekal, že po 26 letech budu potom stát tady v České republice na konferenci. Sice jsem byl mladý Američan, ale zas tak arrogantní jsem nebyl. A tak bych se s vámi rád podělil o některé věci, které jsme
vybudovali za tu dobu. Because we did not begin believing my jsme ale a recovery program. Nezačali tím, we že jsme vytvářeli recovery program. Something for 12 steps, something for AA, not for schizophrenia. My jsme o tom předtím vůbec neslyšeli. My jsme se prostě snažili vyřešit normální problémy, které mají lidé s vážným duševním onemocněním. And let me give you a list of the top 10 problems. Řeknu vám 10 hlavních problémů, které jsme měli. We were trying to solve. Problémy, kterým jsme se věnovali. Za prvé, myslím, že si můžete sami posoudit, jestli to je jenom americký problém, nebo jestli máte stejné v České republice. Je spoustu lidí, o kterých my si myslíme, že mají nějaký psychický problém a oni si to ale nemyslí, takže nechtějí brát medikaci, nechtějí se nechat hospitalizovat. A ten běžný přístup potom je snažit se nějak poučit, vysvětlit, že mají vážné duševní onemocnění a nějakým způsobem přihoršími donutit se léčit. A alespoň v Americe minimálně polovina lidí, kteří vážné onemocnění mají, se vůbec nechtí účastnit právě pro ten nátlak. Takže možná se nebudeme bavit o tom, máte duševní onemocnění, ale možná nějaký jiný problém ve vašem životě, možná problém s rodiči, se sousedy, nebo s vládou, která máte pocit, že vás špehuje. Možná je to spoustu věcí, o kterých ani nechcete mluvit, ale jak vám můžeme stejně pomoci? Možná medikací. Bohužel moje čeština není tak dobrá, takže druhý bod a druhý problém, a jsem si jistá, že tohle to bude asi větší problém v Americe, než kdekoliv jinde, že co když prostě pacientovi řeknete, co má dělat, a on to prostě nedělá. Amerika je plná lidí, kteří nechtějí si řídit pravidly, a nebo taky se řídí pravidly země, z které původně přišli. Takže když jim řekneme, berte si tu medikaci, neberte drogy, tak oni prostě dělají opak, a nebo nám aspoň lžou. Říkají, že ty léky berou, ale vlastně doma uklízí někam do skřínky. Tak jak tedy pracujete s lidmi, kteří nespolupracují? Musíte se snažit nahlížet věc z jejich perspektivy a více spolupracovat. A co ti, kteří i s geniálním psychiatrem, jako jsem já třeba, mají stále spoustu symptomů, přestože berou spoustu medikace, stále a taky paniky nebo deprese, slyší hlasy, tak jak mají dál žít s těmito symptomy? Protože některá duševní onemocnění se prostě nedají vyléčit, tak je musíme naučit s nimi dál žít s těmito symptomy. A co pak si počneme, když se prostě stanete schizofrenikem? Celá vaše nemoc pohltila celou vaši osobnost. Váš život je prostě vaše nemoc. Přemýšlíte o nemocích, setkáte se jen s lidmi, kteří mají také duševní nemoc. Celý váš život je definován jenom vaší nemocí. And that becomes very lifeless. A to potom se vytrácí veškerý váš život. A stává se jenom šedivou bez naději. A co lidé, kteří jsou závislí na drogách? Běžný přístup je tedy mezi systémem, který se stará o drogově závislý, a systémem, který se zaměřuje na recovery, ty spolu běžně nekomunikují. V Americe máme spoustu lidí, kteří vzhledem ke svému kulturnímu pozadí, kultuře, ze které pochází, věří, že duševní onemocnění má nějakou zvláštní příčinu, může to být tedy, že to zdědili po předcích, nebo že to je kletba, kterou je někdo v rámci vůdů prokvel. Ale oni také mají někdy problém s nějakým velkým traumatem, které zažili, sexuální zneužití, další druhy traumat. A pak za námi přijdou a další trauma zažijí právě v kontaktu s námi. Přestože my se snažíme jim pomoci, tak oni nás vnímají jako někoho, kdo jim způsobuje další trauma tím, že se jim pokoušíme pomáhat. Takže se snažíme nespůsobovat další traumata.
A co si počneme s tím, kdy se lidé stanou už zoufalými a pasivními a rezignují? Takže den za dnem, měsíc za měsícem, rok za rokem sedí, polikají medikaci, jak s nimi pracovat, jak je motivovat. A nebo lidé, kteří naopak mají své vlastní silné stránky, třeba byli profesorem historie umění, nebo vynikali ve fyzice, nebo někdo, kdo byl skvělý jazzový pianista, a nebo prostě člověk se silnou morální integritou, nebo velmi pracovitý člověk, nebo člověk, který má spoustu pochopení pro ostatní, měli bychom s těmi silnými stránkami pracovat. Měli bychom vycházet právě z nich. A poslední bod, který se v určitém ohledu vlastně stává tím nejdůležitějším momentem, je, já už nechci žít ve světě duševního onemocnění. Chci být znovu součástí normálního života, opravdového světa. Chci mít svoji vlastní rodinu, děti, ženu, zaměstnání. Nechci dál žít ve vašich léčebnách a nemocnicích. Chci opustit systém péče o duševní zdraví. Můžete mi s tím pomoci? Tyto problémy jsou velmi běžné. Většina z pacientů má alespoň některý z těchto problémů, anebo třeba většinu z nich. Nejsou to výjimky. Ne, že vystavíme speciální program pro člověka, který si vlastně nemyslí, že má duševní onemocnění, nebo pro člověka, který je závislý, nebo pro člověka, který má nějaké silné stránky, za kterými se dá pracovat. Ne. Nebudeme stavit speciální programy, ale snažíme se tohleto všechno integrovat do jádra toho, co děláme. Řešit naše běžné problémy, se kterými se setkáváme, a ukázalo se, že recovery je právě model, který dokáže tyhle všechny věci integrovat. A já jako psychiatr můžu pracovat s pacienty, sice jim dávat medikaci, ale zároveň neustále se zřetelem na recovery, stejně jako terapeut, který s nimi pracuje vždycky se zaměřením na recovery. A recovery se ukázala, že je opravdu dost velká a všeobjímající pro všechny tyhle ty problémy každodenního života, se kterými se tak často potkáváme. But that seems kind of idealistic. A tohle je trochu idealistický přístup, takže ano, všechno vyřešíme tím, že zapojíme všechny pacienty do našeho programu recovery. A co uděláme s těmi všemi, u kterých to nebude fungovat? My jsme tady něco vymysleli na akademické půdě, v teorii, ale už to někdy pracovali se skutečnými lidmi. My tu máme lidi s vážným duševním onemocněním. Ale zajímavé o recovery programu nebo léčbě o péči zaměřené na recovery je, že nevznikl právě na akademické půdě, ale vznikl právě mezi lidmi, kteří sami trpěli nějakou duševním onemocněním, anebo lidmi, kteří se pohybovali v jejich nejbližším okolí, ať už rodina, anebo psychiatři, terapeuti. A tenhle idealismus, který nevychází z nějaké teorie, ale z naší skutečné zkušenosti. A rád bych vám představil jeden ze svých příběhů. Mladá žena, 20 let, trpěla schizofrenii a i s medikací jen stěží fungovala v běžném světě, takže byla tedy asi rok a půl zavřená, tedy hospitalizovaná, a pak jsme tedy se pokusili jí dostat z toho uzavření a její matka v podstatě byla proti, protože chtěla, aby zůstala v instituci, kde se o ní postarají, dostane veškerou péči, a bála se, že někde venku ji někdo může ublížit. Takže matka se snažila, abychom ji udrželi za každou cenu v nemocnici. Ale a dcera se vlastně také obávala, i když už se přestěhovala tady do toho chráněného bydlení, tak rok a půl budovu neopustila. Nikdy se nevydala na vycházku do okolí.
ono se v podstatě také bála toho, že když se něco přihodí, že ji znovu zavřou do nemocnice. Takže když jsem jezdil navštívit, povídali jsme si o spoustě věcí. Ona vlastně v téhle své malé místnosti, kde se sama dobrovolně uzavírala, cestovala po vesmíru, také se jí tam podstupovala operace mozku bez anestezie. Také si nechávala platit za to, že kouří a tak dále. A spoustu dalších činností, které, a spoustu dalších prožitků v téhle malé místnosti. Já jsem jí občas změnil medikaci, ale nic zvláštního se nestalo. Občas jsme si povídali o tom, jak žila předtím, než onemocněla. A jednoho dne jsem si koupil do kanceláře malé akvárium. A vzpomněl jsem si, že ona říkala, že když byla malá, také měla akvárium. Takže příště, když jsem ji navštívil, jsem řekl, potřeboval bych, aby přišla se mnou do Zverimexu, aby mi pomohla vybrat rybičky do mého nového akvária. Tak jsem přemlouval, ne, nikam nejdu. A, takže prostě nesmíte to vzdát, pojď, ne, nikam nejdu. A nakonec řekla, tak můžu, ale jedině, když půjde spolubydlící se mnou. A spolubydlící, tu jsem vůbec neznal, nebyl jsem její lékař, zdálo se, že má taky schizofrenii, ale řekla jsem si, no tak asi ano. A řekla jsem si, dobře, tak to prostě riskneme, protože to poprvé za rok a půl, co je šance, že dostanu ven z budovy, jsou asi takhle vysoké obě dvě, takže prostě dobře, fajn, spolubydlící jde s námi. Takže jsem je naložil do svého starého auta a jeli jsme asi o 3 ulice dál do Zverimexu a tam vybírají rybičky, dáváme do pytlíků a nakonec řekla, já bych vám chtěla poděkovat, Marku, za to, že jste mě dostal ven z domu a do Zverimexu. Já jsem řekla, bylo mi potěšením, bylo to od tebe velmi milá, že jsi se mnou jela. A co se ti na tom nejvíc líbilo? Říkala, v jednu chvíli, když jsme společně s mou spolubydlící vybírali ty rybičky, tak na chviličku jsem úplně zapomněla, že trpím duševním onemocněním a cítila jsem se jako, že jsem normální holka, normální člověk. A tahle ta minuta, tahle ta chvilka, to je právě chvilka recovery, zotavení, kdy se vám vrací vaše původní já. A někdy se ta minuta natáhne na celou hodinu, někdy se hodina natáhne na celý den a dny a týdny, anebo možná na celý život. A to jsou právě ty okamžiky, kdy se vám vrací vaše vlastní já a duševní onemocnění vstupuje do pozadí, kdy se zotavují a znovu získávají část svého vlastního já zpátky. A právě tyhle momenty nám dávají naději a víme, že jakmile se tohle stává častěji, takže máme naději na zotavení. Takže si člověk pak řekne, vlastně už jsem dokázal opustit svou kliniku, dokážu být do obchodu, dokážu se bavit o... Takže to jsou všechny ty věci, které vy musíte udělat jako terapeut, abyste lidem pomohli prožívat tyhle ty momenty. Nejdřív se vždycky lidi ptáme, tak o čem sníš, jaké máš naděje, co bys rád v životě? A oni samozřejmě odpovídají tak, jak byste čekali u lidí s duševním onemocněním. Já bych rád asi trošku víc terapie, aby naše skupina dostávala lepší kafe, a abychom občas ještě někam na jídlo se svou skupinou, nebo abychom mohli častěji chodit za svým psychiatrem. To jsou často odpovědi, které slycháme. A vy musíte znovu. Ne, na to jsem se neptal. Já se neptám, co chceš od terapie. Já myslím, co si přeješ ve svém životě. Ne, úplně mimo terapii. Co chceš ve svém životě? Úplně cokoliv, co tě napadne. Můžeš se zasnít a řekni cokoliv. Tak mohla bych třeba dostat zmrzlinu. A já bych šla k holiči. Já bych chtěl přítelkyni. Taky důležitý moment je, k tomuhle tomu potřebují vlastní místo k životu, vlastní byt,
People start asking for things. A začnou si potom říkat o takovéhle věci. A získáte najednou úplně jinou energii. A my začneme psát všechny tyhle nápady na tabuli a plánujeme, jak bychom to všechno provedli. A místo, abychom si přemýšleli, jak je nadále udržet pod kontrolou, tak začneme přemýšlet, jak dosáhnout těchto snů a cílů. A tohle to je první model recovery. Co doufáte, co si přejete a co můžeme udělat pro to, aby se toho dosáhl. Jak ti můžu pomoci toho dosáhnout. Tyhle ty sny, které se nám potom sejdou, jsou většinou trojího druhu. Za prvé, rád bych znovu normálně fungoval. Normálně spal, jedl, už neslyšel ty hlasy. Odpočíval, uvolnil se. Chtěl bych normálně hovořit s ostatními lidmi. Druhý typ je, jsou věci, objekty. Chci být v televizi, přítelkyni, dobře, přítelkyni není věc, ale prostě věci. Takže prostě chtějí věci, které by z jejich života zase udělali normální život. Nezapomeňte, jsme Američani, materialisté. A třetí typ jsou role. Běžné role. Chci být zase otcem, manželem, zaměstnancem, sousedem. Chci chodit do kostela. Chci mít nějakou roli ve svém životě, kromě toho, kromě té ústřední role pacienta s duševním onemocněním. Takže my velmi jednoduše začneme tuto otázku. Jaké máte cíle, jaké máte sny, ne jaké jsou mé cíle jako vašeho terapeuta, ne, co si přeješ ty. A pak spolupracujeme právě na dosahování jejich cílů. Protože tím vlastně už zaniká problém, že oni nespolupracují na tom, aby naplňovali naše pokyny, ale teď vlastně společně spolupracujeme na tom, abychom naplňovali jejich cíle. Já jsem vystudoval běžnou psychiatrii a v tom případě si člověk řekne, dobře, máš sice hezký cíle, ale nejdřív bys měl uzdravit a potom můžeš začít mít takovéhle sny a plány. A možná lidé, kteří mají už jenom mírné symptomy, o které se dají zvládnout, tak pak můžou začít naplňovat své cíle. Ale jak se vlastně člověk uzdraví, pokud trpí chronickou nemocí. Je to vlastně velmi něco jiného, když máte běžné fyzické problémy. Pokud máte běžnou chorobu nebo si zlomíte nohu, tak prostě se uzdravíte a symptomy jsou pryč. Ale chronické nemoci, stejně jako fyzické, jak psychické, tak pokud mám infarkt, tak se sice uzdravím, ale možná i po operaci, možná když změním soustravu, cvičím, tak aby moje srdce nebylo tak zatěžováno, tak můžu dál fungovat, můžu zase začít chodit do práce, mít sex, cokoliv, co je pro mě důležité. Mám přátelé, kteří pořád ještě nejraději ze všeho mají svoji práci. Takže vlastně po nějaké době řeknete, už jsem se zotavil, uzdravil ze svého infarktu. Pokud mrtvici, vaše mozkové buňky se také neúplně zotaví, nebo tak se taky nějak zařídíte svůj život podle toho, děláte si poznámky, abyste nezapomínali. Ale samozřejmě můžete dál fungovat. Dál děláte věci, které jsou pro vás důležité. A říkáte, že jste se zotavil z mrtvice. Takže vlastně není nutné, aby se u chronických onemocnění člověk plně uzdravil. Nestane se, že všechny symptomy ustoupí a zmizí. Takže je důležité mít určitou naději a běžné vzorce zdravého chování, abyste dál mohli dělat věci, které vašemu životu dávají smysl, dělat pro sebe to, co rád děláte, možná s nějakou přirozenou podporou, nemusíte vždycky mít lékaři a sestry. A to je zotavení z chronických onemocnění. To není vyléčení.
Protože téměř všichni pacienti nebo klienti, se kterými se setkáváme, mají chronické onemocnění. Takže my teď budeme pracovat na tom, jak budete dál mít svůj život pod kontrolou, jak znovu nabídete naději a můžete se sám o sebe postarat, místo abyste se neustále spoléhal na odborníky, přestože vaše symptomy přetrvají. A to jsou naprosto realistické cíle. Možná jste si všimli na té definici. Pokud jste si nevšimli, tak jsou napsané dole na stránce. Jedna věc je, první definice se zaměřuje na onemocnění. Pokud máte nějaké akutní onemocnění, tak se uzdravíte z akutního onemocnění. Druhá definice se zaměřuje na osobu. A nejde o to, jak, v jakém fázi je jeho onemocnění, ale jde o to, jak se má ta osoba. Možná mají spoustu ataků paniky, možná slyší spoustu hlasů, někdo zase míň, ale nás nezajímá tohle přesně, zajímá nás, jak se ten člověk s tímhletím cítí. Pokud takové symptomy má, ať vážnější nebo méně vážné, tak jak na ně reaguje. A nás zajímá, jak na ně reagují. Takže se zajímáme jak o jejich symptomy, tak o to, jak člověk na ně reaguje. O to zajímáme se o to, jaké následky vám zranění zanechá, stejně jako o to zranění samotné. Za druhé, zotavení není jenom pro ty klienty, kteří mají symptomy, které se dají snadno vyléčit. Ale recovery je nejdůležitější pro lidi, kteří mají právě nejtěžší, nejdestruktivnější symptomy, kteří jsou nejvíce ohroženi právě ztrátou sociální pozice a ti, pro který právě uzdrava je v podstatě nejtěžší. Takže ne ti, u kterých je nejsnažší se uzdravit, ale právě pro ty, kteří mají postižení nejtěžší nebo problémy nejtěžší. To je ale zajímavý. Podívejte se, jaký máme hezký obrázek. Někdo mladší 30 let to pro mě udělal. Tohle to je běžný model, velmi dobrý model, už pomohl milionům lidí. Řekl, přijdete, diagnostikujeme vás, dostanete léčbu a pak se vrátíte zpátky do života. Ale jsou tam dva zádrhele. Jeden, pro mnoho lidí, ani s dobrou léčbou a medikací, není možné se zbavit symptomů. Takže oni potom nakonec jsou odkázáni celý život čekat na to, aby se vrátili do normálního života. Druhý problém je potom, že spousta lidí má spoustu problémů ještě navíc k onemocnění. Přišli o práci, jsou chudí, nemají kde bydlet, opustila je manželka. Možná někdo znásilnil a přišli o veškerou naději, přišli o svůj vztah k Bohu. Mají možná spoustu dalších problémů, ještě navíc k tomu, že trpí nějakým duševním onemocněním. A běžný přístup je naordinujeme jen další a další medikaci. A spousta lidí v Americe je hospitalizováno nejenom ne proto, že mají tak těžké symptomy, ale protože se jim rozpadl jejich život. Nemají z čeho žít, jsou hladoví, tak prostě přijdou, protože ví, že my to jídlo máme. A pokud k tomu přistupujeme jako k symptomům, dáváme na to medikaci, tak vlastně neřešíme tyhle ty okolní problémy, že jste hladový, nemáte kde bydlet, nemáte rodinu. A vlastně se pokoušíme medikací řešit problémy, které vlastně nejsou v naší sféře. Teď pozor, znovu kouzelný slide.
This is the rehabilitation model. A tohle to je model rehabilitace. Další velmi dobrý model, který zase pomohl milionům lidí, ale zase další dva zádrhele. Zádrhel číslo jedna. Používá se to většinou až po klinickém modelu. Nejdříve se postaráme tedy o vaši chorobu a potom budeme vám znovu pomáhat znovu vystavit váš život. Ale to přece nemusí být. Helen Keller. You know Helen Keller here? Not so much. Helen Keller was a lady in America who was deaf and blind and mute. Hluchá, slepá, němá a jako dítě jí pomohl její učitel, aby se zapojila do kolektivu a naučili jí komunikovat a stala se vlastně slavnou osobností. Takže představte si, že byste téhle paní jako dítěti řekli, s rehabilitací nezačneme, dokud ti nespraví zrak, dokud ti nespraví sluch, pak teprve začneme s rehabilitací. Tak to je to též u nás. Nezačneme s rehabilitací, dokud se nezbavíš svých symptomů. Samozřejmě je velmi jednoduché začít s rehabilitací někoho, kdo už nemá žádné symptomy. Ale rehabilitace by měla být dostupná každému, bez ohledu na to, zda symptomy přetrvávají nebo už ne. Druhý problém tohoto modelu je, že předpokládá, že máte nějakou příležitost najít si zaměstnání, předpokládá, že když se třeba naučíte, jak se starat o byt, tak pro vás bude nějaký byt k dispozici. Když se naučíte, získáte nějakou kvalifikaci, takže můžete získat zaměstnání. Když se naučíte konverzovat s lidmi, tak si najdete přítelkyni. Ale v mnoha případech není dostatek pracovních míst, není dostatek bytů, není dostatek dívek. Takže rehabilitační model se musí snažit podporovat firmy, aby zaměstnávaly lidé s duševním onemocněním, zapojovat tyto lidi do společenského života. Musíte jim připravovat tyhle ty příležitosti, musíte podporovat příležitosti, nejenom jim je tady poskytnout trénink a průpravu, aby získali potřebnou kvalifikaci, ale pak, aby jim taky měli kde uplatnit. A teď pozor, další skvělý slide. Tohle to je model recovery. Takže když přijdete, v té fázi jste většinou celý pohlcen vaší duševní chorobou. My vás kvůli tomu někam umístíme do určitého místa, kde máte žít, do určité skupiny, v níž se máte pohybovat a všechno se vlastně koncentruje okolo vašeho onemocnění. Dostanete speciální finance od státu a všichni se ptají, čím trpíte, jakým onemocněním a všechno ve vašem životě se řídí vaší nemocí. Zatímco ten druhý kruh, který vidíme, je právě recovery model. Zaprvé si všimněte, že místo, které je tam vyhrazeno nemoci, je mnohem menší. Je samozřejmě lepší mít méně symptomů, slyšet méně hlasů, trpět méně obsesemi, ale přesto pro většinu lidí onemocnění přetrvá. A tak pokud by tohle to byl jediný rozdíl, jenom to, že nemoc není vyhrazeno tak velké místo, tak to pořád ještě není recovery. To je pořád ještě není život, to je jenom přežívání, to je jenom čekání na další cigaretu. Nemáte nic, pro co byste žili, pokud by ten kruh byl prázdný. Aby to bylo opravdové zotavení, potřebujeme víc okruhů. Každý má své vlastní věci, které dávají jeho životu smysl. Takže jak se dostaneme z bodu A do bodu B? The question of recovery, how do we help people move from here to there? To je tedy základní otázkou recovery. Jak lidem pomůžeme přejít z toho prvního modelu do druhého? Za prvé, recovery je jejich vlastní cesta, není to naše cesta. Když se o někoho starám,
their point of view, they are recovering. I am doing rehabilitation. Z mého pohledu já dělám rehabilitaci, ale z jejich perspektivy oni se zotavují. Z mého pohledu dělám případový management, ale z jejich pohledu oni se zotavují. Takže já nedělám recovery, není to něco, co já někoho zotavím. Je to jejich vlastní cesta, oni sami se zotavují, je to jejich perspektiva. Tak teď něco pro překladatele. Jednou pozdě odpoledne přišel do mého kanceláře muž. Takhle proti mě napřáhl ruku a říkal, co vidíte? Říkal jsem, no vidím vaši ruku. Ne, buďte konkrétnější. Možná jste už uhodli, že tenhle člověk také trpěl schizofrenií. I said, okay, it's late, but I can do this. Dobře, už je sice pozdě, ale já to zvládnu, takže. I can see the swirls of your fingerprints. Everyone is different. Vidím vaše otisky prstů, na každém prstě je jiný. I can see the creases between your knuckles. Vidím vrásky mezi vašimi a záhyby mezi vašimi klouby. And I can see your love line and your life line. A vidím čáru lásky, čáru života. Sice nevím, která je která, ale vidíme obě. He says, a on na to říká, when you can start to see nails, až se vám podaří, když uvidíte nechty, klouby a chlupy, tak v ten moment my budete moci začít pomáhat, protože v tu chvíli uvidíte svět z mé perspektivy, z mé strany, ne z vaší. Takže recovery je právě na téhle druhé straně, tam, kde jsou nechty, chlupy, klouby. Ne na té naší straně. Takže jak se dostaneme k tomu druhému modelu z jejich perspektivy? Elizabeth Kubler-Roth je z Rakouska původně a ona tady navštěvuje nemocnice, kde lidé umírají a snaží se o stejný posun od terapie zaměřeného na nemoc, terapie zaměřené na osobu. Takže místo, aby se jich ptala, tak jak vypadá vaše chemoterapie, vypadávají vám vlasy, je vaše kůže popálená, tak samozřejmě se takhle můžete zeptat, také tím vyjadřujete určitou soucit a pochopení, ale takhle se neptá. Ona se ptá, jaký to je pocit umírat. Jak se cítíte, jaký máte pocit z toho, že jste už 20 let nemluvili se svým otcem. Možná byste s tím mohli něco udělat. Nebo co vaše děti? Nechcete jim zanechat něco, aby se vás navždy zapamatovali? A co třeba nezlobíte se náhodou na Boha za to, co vám tady působí, když jste to vůbec nezasloužil? A ptala se právě na takovéhle otázky mířené na osobu, na člověka, ne na nemoc. A ona sama znala ty fáze, kterými člověk prochází, když ví, že umírá, odmítání, deprese a potom závěrečné přijetí. A věděla, že je důležité, aby nakonec umíral důstojně. Takže moje otázka byla pro lidi s duševním onemocněním. Můžete se samozřejmě ptát, co vaše paranoia, jako máte nejnovější diagnozu, ale co kdybychom se raději ptali otázky zaměřené na osobu, na člověka. Jaký je to pocit být schizofrenik? Co to, že jste už 20 let nemluvil se svým otcem, poté, co jste kvůli onemocnění odešel z univerzity? Neskutíte se ho zase oslovit? A co vaše děti, které vám odebrali, když jim bylo 4 a 7, protože jste byl hospitalizován? Nechcete jim něco zanechat, aby si na vás vzpomínali? A co nejste naštvaný na Boha za to, že vás uvrhl do téhle situace, přestože jste to nezasloužil? Když se ptáte na tyhle ty otázky,
tak snad nakonec najdeme způsob, jak lidé mohou žít důstojně. And the four stages I came up with. A ty čtyři stádia, se kterými jsem přišel, byla naděje. Musíte věřit, že se může stát něco lepšího. Jinak totiž nebudete schopni se snažit, aby se to zlepšilo. Za druhé, potřebujete něco jako zmocnění nebo splnomocnění. To znamená, věříte sami sobě? Samozřejmě, někomu se třeba povede lépe, ale mně ne, já nejsem tak silný. Věříte, že vy to zvládnete? Často musíme my sami věřit klientům, aby oni sami potom věřili sobě, že to zvládnou. Třetí stádiem je zodpovědnost za sebe. A v recovery není pečující. A to často pracovníky zklame, protože se tak nějak snaží o ty lidi pečovat. Vy můžete pomoci, aby byli bezpečnější, aby měli stabilní život, aby tolik neriskovali, ale nemůžete mu vytvořit ten život. Život si každý musí vytvořit sám. Každý musí trochu riskovat. Každý se musí naučit poučit se svých chyb. Zažít samozřejmě také úspěchy, ale každý musí být zodpovědný za svůj vlastní život. A čtvrté stádium je, že skutečně musíte získat nějaké smysluplné role, jinak ten kruh bude prázdný. Všechna tato čtyři stádia jsou velice těžká. Je těžké jich dosáhnout, protože se nedějí přirozeně. Když se podíváte na někoho, kdo má vážné duševní onemocnění, tak spíš cítíte beznaději než naději. Máme spíš pocit, že bychom ho měli nechat, aby se na nás spolehnul, že se o něj postaráme. My musíme pomoci vytvořit tu sílu, najít v sobě tu sílu. Máme tendenci spíš se o ně starat, než jim dovolit, aby si sami našli tu zodpovědnost za sebe, aby si vytvořili ty svoje role. A když děláte recovery, tak musíte dělat tyhle nepřirozené věci, nechat je starat se sami o sobě. A to je možná odpovědí na to, proč se v klasickém modelu tak málo lidí skutečně zotaví, protože oni prostě spoléhají na ostatní, ne na sebe. Oni vám nechávají tu zodpovědnost a žijí velice úzké životy. A to je potom samozřejmě těžké s tím pracovat. Tak tohle se úplně nepovedlo. Tady na stranách jsou věci, které nejsou vidět kvůli tomu barevnému provedení. Tak já vám o tom něco jenom řeknu. Tohle jsem udělal loni a vy jste druzí lidé, kteří to kdy viděli. Tohle je další model recovery, sociální model. A ten říká, že když někdo má vážné duševní onemocnění, tak se jakoby oddělí od své společnosti. Jsou izolovaní, nemají rodinu, ztratí práci a tak nějak se oddělí. Jsou paranoidní, defenzivní, depresivní, jsou izolovaní. A vlastně se ponoří do takové řeky utrpení. A tahle řeka utrpení, ta vede na velice temná místa. Můžou skončit jako bezdomovci na ulicích, v léčebnách, ve vězeních, nebo se zabít. Mohou začít páchat násilí, nebo mohou předčasně zemřít, protože se o sebe dostatečně nestarají. A pak je spousta lidí, a mezi ně patříte i vy a já, a my stojíme na březích té řeky a snažíme se ty lidi vytáhnout. A důležité je postavit ten program v té řece. Říct si,
Vy jste sice izolovaní od ostatního světa, ale my vám tady pomůžeme. My postavíme nemocnici, kde můžete žít odděleně od společnosti, vězení, kde žijete mimo společnost. To nechceme dělat. My je chceme vytáhnout z té řeky. Chceme je vrátit do té společnosti. My chceme podat ruce. My třeba stojíme v té řece až po kolena. A snažíme se prostě vytáhnout. Stojíme na tom břehu, říkáme, tak co seš na tom dobře, tady se to trošku třese, ale jak seš na tom? Co se ti stalo v životě, jak se můžeme na sebe nějak napojit, kdo vlastně jsi? A my se musíme dostat nahoru zase zpátky do společnosti, odkud oni se předtím oddělili. Takže my jim vlastně jakoby nabídneme ruku, pojď a vrátíme se tam. A on pak spadne zpátky do té řeky, musíme ho zase vytáhnout. Říkám, tak pojď nahoru k té společnosti. Takhle se pořád stajíme, snažíme. Šplháme nahoru k té společnosti a tam se snažíme znovu napojit. Máš tady nějakou rodinu, kam se můžeš vrátit, je něco, co bys v té společnosti mohl dělat, nějaké role, které bys mohl převzít. A to my prostě děláme, vytáhneme je, otřeseme je od té vody a snažíme se je dostat zpátky do společnosti. Děláme most mezi tou řekou a společností. A ten most má takové tři části. To první část je vnitřní stav. To znamená, jak se máte vevnitř. Jak jsi vlastně dostal do té řeky? Máš hodně symptomů, trpíš, je toho na tebe moc, už jsi prostě přišel o to, čím jsi dřív byl, jak se můžeš zpátky dostat k tomu, čím jsi byl, jak se můžeš vnitřně uzdravit, abys byl dost silný a mohl existovat ve společnosti. Ta druhá část jsou vztahy. Můžeš nějakým způsobem se napojit na mě, mít se mnou vztah. Já se chci s tebou napojit. Oni nejprve budou mít strach, nebudou chtít ten vztah vytvořit, budou pasivní, možná se od nás něco vezmou. Ale to není dost na to, aby se vrátili do té společnosti. My v podstatě s nimi tvoříme první vztah a můžeme s nimi cvičit, jak mít normální vztah. To znamená, jestli třeba ten klient může na mě brát ohled, jestli to zvládne. V té klasické psychiatrii je to tak, že pacienti nejsou přáteli s těmi terapeuty. A tady v podstatě tvoříme přátelství. My spolu sdílíme životy, my si navzájem pomáháme. A aby ten klient mohl mít různé ty kruhy, ty role, tak já také musím mít různé kruhy, různé role. Pokud já jsem jen lékař, oni budou vždy jen pacienti. Řeknu vám další ještě příběh, ten si zase tlumočníci užijí. Když jsem byl student na zdravotnické škole, tak jsem byl ve velice na praxi ve velice slavné nemocnici. Bylo to v Kansasu. A já jsem nevěděl, jaká zima je v Kansasu v lednu, opravdu velká. Tak já jsem měl velký kabát, velké boty. A každý den spolu chodili zaměstnanci a pacienti, takhle chodili na procházku po tom dvoře. V těchto těch oblecích. A najednou tam jeden pacient začal být katatonický, vůbec se nehýbal. Řekl sice pár slov, ale on se prostě nehýbal. Když se ho někde nechali, tak za dvě hodiny se ho tam zase našli úplně stejně. Já jsem si myslel, že je ve středním věku a že je tlustý tenkrát, ale on byl asi mladší než já a taky hubenější než já dnes.
A on měl lékaře, který věděl dost o medikaci, věděl o psychoanalytických teoriích, měl skupinu, byl velice dobrý, velice měl velkou sebedůvěru. Takhle tam chodil v tom velkém oblečení a všichni z nich byli úplně paf. And the doctor slips on the ice. A najednou ten lékař vyšel z nemocnice, uklouzl na ledu a spadl. A zase taková sranda to nebyla. A najednou ten člověk katatonický k němu přišel a začal ho zvedat. Najednou mu začal pomáhat tomu lékaři, říkal pozor, pozor tady na ten led. Půjdeme tady takhle, to obejdeme, půjdeme ke dveřím. A ten lékař vstal, zase si pořádně nasadil to sako a ten muž opět začal být katatonický. Když my necháme klienty, aby byli pasivní, aby neměli žádné role a tak podobně, tak to není dobré. My nesmíme být tak sebedůvěřiví, musíme je nechat něco dělat. Potom oni se k nám mohou nějak vztahovat. Potom si můžeme povídat o filmech, o sportovních klubech, o tom, jak třeba hrajeme na kytaru a podobně. Musíme mít také jiné role, než jenom role lékaře. A to je dost těžké, protože ta kultura, aspoň v Americe, ale myslím, že tady taky, ta kultura říká, že lékaři se mají chovat jako lékaři. Nemají to být nějaký rockeři nebo fanoušci sportovních klubů, prostě lékaři. Mají mít bílé pláště, aby bylo poznat, kdo je lékař. Ale jestli my chceme, aby klienti měli jiné role také, než jen pacienti, tak my také musíme mít jiné role, než jen lékaři. Tím pádem se pak mění ten vztah. Is to then let go and say find some friends and people to connect with. A když potom tohohle dosáhnete, tak další těžká část je nechat je odejít, nechat umožnit jim najít si vlastní přátele. The third lane, the first lane was your personal. The second lane was your relationships. A první fáze tedy byla vnitřní, potom byly vztahy a třetí role jsou třetí stádium jsou role. To znamená, musíme si najít nějaké hodnotné role, aby klienti nebyli jen pacienti nebo bezdomovci a podobně. A proto se musíme ptát, jaké o jakých rolích jste snili, když jste byli děti. Můžete si to s námi třeba nacvičit, ty role. Můžete si třeba nacvičit, jaké to je žít ve vlastním bytě. Nebo jak se vaří sušenky, nebo jak se dělají sendviče. Můžete se naučit, jak telefonovat a podobně. Musíte jim pomoct se dostat k těmhle rolím, aby měli pocit, že v podstatě ani nemají duševní onemocnění, že se mohou chovat normálně. A když potom ty role zvládají dobře, tak potom musíme najít ve společnosti nějakou mezeru, kam se může začlenit. Může fungovat jako soused, jako manžel a podobně. Když si nacvičíme s nimi ty role, potom se můžou vrátit do společnosti, mohou se uzdravit zevnitř, vrátit se do společnosti, ačkoliv stále ještě trpí těmi symptomy. Ačkoliv pořád berou medikaci, stejně mohou mít vlastní život. A to je, že vytáhneme toho člověka z řeky. Tak tohle nemůžu přeložit, nevím, co to je. Když se podíváme na to, jaké jsou tak nějak služby v péči o duševní zdraví, tak většinou to je, že vám předepíšu medikaci podobně. V recovery jde o to, že vám prakticky pomohou, jak fungovat ve svém životě. Například s nimi plánujete cíle. Máte sdílené rozhodování. Není to tak, že jim říkáte, co mají dělat, ale mluvíte o tom spolu. Využívání medikace
podpůrné skupiny, skupinové sezení, peer konzultanti. Pracujeme s nimi tak, abychom jim nepůsobili další trauma. Pracujeme se spiritualitou. Pomáháme jim se vzděláním, s ubytováním a podobně. A potom ukončení služeb, to znamená, klient už je potom schopen sám fungovat. A tohle jsou ty služby, které Recovery poskytuje. Některé třeba vůbec neznáte, některé třeba děláte, některé děláte jen málo. Ta první, to je moje specialita. Totiž diagnóza není to samé jako přivítání toho člověka a napojení se na něj. Když se podíváte do nějakých dokumentů a pak něco o něm tedy z toho zjistíte, to není to samé, jako když někoho přivítáte do té služby. Přivítání znamená, že posloucháte, co se jim stalo, necháte je mluvit tak rychle, jak oni chtějí, ne tak rychle, jak vy chcete. Posloucháte je s otevřeným srdcem, posloucháte jejich příběh a víte velice dobře, že i oni mohou změnit vás jako člověka naprosto nečekaným způsobem. A takhle rozhodně nevypadá klinická diagnostika. Tak, tohle skoro dokážu přečíst. So, this is for the measurement people in the group. We said, how are we going to measure how far people are recovering? Pro lidi, kteří věci rádi měří. Jak změříme, jak moc už jsou zotavení? Když nemůžeme vlastně se zaměřit na ty symptomy, my sice se o ně zajímáme, ale není to to, čím to měříme. My ten proces měříme jinak. A já tady mám tři takové ukazatele, jak moc jste rizikový, jak moc je pacient rizikový, jak moc je napojený, a jak moc, kolik má dovedností. V podstatě můžete začít kdekoliv. Ale to nejnižší úroveň recovery je to, když jsou lidi extrémně rizikoví. Mohou někomu blížit a podobně. Musí se s nimi okamžitě začít pracovat. Další dvě, to jsou lidé, kteří jsou vysoce rizikoví, ale dnes třeba ještě nezemřou. Dělají třeba věci, které pro ně nejsou dobré. Žijí na ulici, berou drogy, jsou bezdomovci, mají nechráněný sex, perou se v barech. Dělají rizikové věci. To, co vám maminka říkala, ať neděláte. Rozdíl mezi dvojkou a trojkou je, že lidé číslo dva s vámi nechtějí pracovat. Nech mě být, to je chyba mojí matky. They say, all right, I would like some help. Říkají, and their life dobře, is nějaká pomoc by mi pomohla. Even when we're working with them. The next two, další dvě, are people who do not have very high to risk, jsou lidé, kteří nejsou well. Moc rizikoví, ale ani moc dobře nefungují. Sice se s nimi neděje nic strašného, ale nedokážou se o sebe postarat. Mají špatnou hygienu, nechodí do práce, nechodí do školy, nestarají se o své děti, ale v podstatě jakoby nic strašného se neděje. Někteří ti lidé říkají, hele, nech mě, já nic nepotřebuju. Those people I call hidden. To jsou lidé, kterým já říkám skrytí. Například to jsou ti, které chrání nějaký rodinní příslušníci a podobně. Pak jsou lidé, kteří s námi pracují, jsou na nás napojení, ale pořád nefungují. Těm já říkám stabilizovaní. Oni sice s námi nějak spolupracují, ale nijak nefungují. Once you get in there, it can be very hard to get out. To jsou takový lidé, kteří jsou tak jako pohyblivý písek, jakmile se k ním dostanete, tak už se nemusíte tak dobře dostat zase zpátky. Pak jsou další lidi, kteří umí fungovat, ale musíte jim pomoct, protože jinak to dělají docela špatně.
They can even work or do things, but not by themselves. Vy jim prostě musíte pomoct. Oni dokážou nějaké věci dělat, ale ne sami. Musíte se dívat, jestli opravdu chodí do práce, musíte jim pomáhat s oblékáním a tak podobně. A když jim pomáháte, tak to dokážou. Číslo 7, to jsou lidé, kteří dokážou věci dělat bez, jenom s velmi malou pomocí. V podstatě všechno dokážou dělat sami. A ti lidé číslo 8, ti v podstatě vůbec nás už ani nepotřebují. A my každý měsíc ty lidi hodnotíme, kde se právě nachází. Teď, jak se to dá použít? Když někdo přijde z léčebny a nejsou napojení, nechtějí s vámi spolupracovat, nechtějí žádnou pomoc, nedodržují pravidla a potom třeba zase se vrátí do léčebny. Samozřejmě ti, kteří jsou napojení, i když třeba špatně fungují nebo jsou rizikoví, mají větší šanci, protože s nimi někdo pracuje. Napojení neznamená, šel se teďka do té skupiny, vzal se ty prášky. Znamená to, že někdo zvenku je schopen k vám přijít. A takhle si v podstatě tvoříte vztah. Ještě se podívejte, že jsem říkal, že pětka může být trošku taková past. Když někoho stabilizujete, tak v podstatě oni tam můžou zůstat navždycky, protože tam je málo podpůrných služeb. Oni se už moc potom nemusí vyvíjet dopředu. Často tam lidé se zaseknou. A oni, vlády se vlastně zase tolik nezajímají o to, jestli někdo se zaseknul na pětce. Jim je to v podstatě jedno. Samozřejmě oni mluví o tom, že chtějí, aby lidé byli produktivní, aby ekonomika fungovala a tak. Ale ve skutečnosti, když se sice zasekli, ale nehrozí od vás žádné riziko, tak jako by jim je to jedno. A proto je nejtěžší se právě posunout z pětky na šestku. Takže když se podíváme na služby, které poskytujeme, takže teď jsem to zredukoval na 4 kategorie, jak mi řekl můj šéf, 8 je příliš. Takže extremisti, nenapojení, napojení, zapojení, ale ještě se sami o sebe nedokáží postarat a potom ti, kteří už zpovídají sami za sebe, tak jsou tady dva druhy služeb pro ně. Ty, kteří služby, které se o vás starají a potom služby, které vám pomáhají růst. Každý většinou potřebuje určitou kombinaci těchto dvou typů služeb, těch pečujících a těch, které vám pomáhají růst a v různém tedy poměru, v různých fázích svých životních. Ale je potřeba tedy zamýšlet nad tím, jak tedy jak my zvládáme tedy, nebo učíme lidi starat se o vlastně rizika, kterým čelí, anebo je chráníme před těmi riziky. Děláme za ně rozhodnutí, anebo je necháváme rozhodovat se samotné. A učíme, jak tedy samostatně fungovat, anebo děláme všechno za ně. Lidé potřebují určité bezpečí a zabezpečení. Nemůžete vyděsit samozřejmě a nechat je riskovat úplně neomezeně. Musí tam mít samozřejmě dostatek zázemí, a tak aby se cítili v bezpečí, a tak aby právě sami mohli zkoušet různé věci. Takže samozřejmě znáte situaci, kdy malé dítě odběhne od maminky a odběhne, vrátí se, zjistí, jestli maminka ještě pořád čeká, ale samozřejmě v momentě, kdy maminka řekne, jo, jdi si kam, běž si kam chceš a já se zatím tady budu věnovat tému bratrovi, tak se dítě vyděsí, že jo, ale pokud se mu ví, že se mu má kam vrátit, tak si troufne na další a další cesty. Když, já nevím, jestli, co děláte tady u vás, když se dítě
dítě rozbije koleno, přijde za maminkou, maminka mu dá pusu na to rozbitý koleno a on zase odběhne, že? Takže to je to přesně to, co bychom měli dělat. Ne tak, aby se k nám vrátili a už u nás zůstali na pořád, ale přišli, políbíme jim rozbitý koleno a oni se odběhnou. Smysl tohoto slajdu je, že je možné vybudovat celý systém zaměřený na recovery. Není to jenom ta teorie, vize, hodnoty, ale je to systém, který opravdu funguje. Na tomhle to můžete vystavit. Takže v závislosti na tom, jaký typ tedy klienta to je, v jaké jsou fázi zotavení a jaké služby tady potřebují v té dané fázi. Nebudu zabíhat do detailů, ale je tady jenom pro ilustraci toho, že je možné celý systém tady té péče postavit se zaměřením na recovery. Takže recovery se už v Americe stalo poměrně populární, nebo přinejmenším populární, oni o recovery hodně mluvit. A lidé často říkají, já se tady věnuji recovery, a někdo si říká, ne, to neděláš, ale dělám a neděláš. Takže co, jaký je rozdíl mezi dobrou léčbou a recovery? A jsou to tři základní body. Není to, co děláte, ale jak to děláte. První je tady zaměření na člověka místo na onemocnění a plánujete tady, jak mu zlepšit jeho život, ne jak zařídit, aby byl méně nemocný, ale aby se zlepšil jeho kvalita života. Druhým bodem je místo, abychom klientům říkali tady, co mají dělat a oni mají se držet našim pokyny, máme naslouchat tomu, co klient chce a my se snažíme tady vyjít vám vstříc a rozhodování je sdílené, společné, dívat se tady z jejich perspektivy, z jejich strany ruky a stáváme se spíše nějakým průvodcem a společníkem, než to, že někam zavřeme a není to tedy už z pozice lékaře, který ví, co je pro jeho klienta nejlepší a tomu nařídí. A třetím rozdílem je, že se zaměřujeme na silné stránky a ne na to, co nám chybí. Takže se snažíme najít vaše silné stránky, s jejichž pomocí potom zase překonáte další epizodu vašeho onemocnění, protože se dá očekávat, že taková zase přijde, ale s pomocí vašich silných stránek to zase překonáte. Jeden muž, paranoik, se mnou už nějakou dobu pracoval, vrátil se do Chicaga a stal se peer konzultantem. On mě navštívil jeho otec a říkal, můj syn už za ty tři roky, co odtud odjel, ještě neměl žádný relaps. To je přece není možné, jak to ten doktor tam dělal, jak toho dokázal. Protože on vždycky mýval období, kdy slyšel hlasy a paranoju. A ten otec říkal, ne, tak to on, otec o tom synovi říkal, to samozřejmě má, ale to asi nikdy nepřejde. Ale teď, když se něco takového stane, tak si prostě vezme pár dnů volno v práci, odpočívá, trochu navýší medikaci, přestane kouřit marihuanu a má ještě pořád dost peněz na to, aby se udržel svůj byt a nemusí kvůli tomu skončit v nemocnici, nezhroutí se celý jeho svět. Takže to neznamená, že už nemá relapsy, že už, ale naučil se, jak jim odolávat. V momentě, kdy se symptomy vrátí, je dokáže zvládnout. Takže to je právě podstata recovery. Ne někoho vyléčit, ale vybudovat rezilienci, odolnost vůči symptomům. A teď zase, abych vám ukázal, že existují způsoby, jak mohou psychiatři předepisovat medikaci zaměřenou na recovery. Protože to není tak, že na jedné straně jsou psychiatři, kteří předepisují medikaci a na druhé straně jsou sociální pracovníci, a kteří spolu nekomunikují a my vám je vylečíme a vy se o ně potom postarejte. Ne. Chceme, aby se psychiatři stali také součástí recovery terapie. A
Takže místo abychom je jenom diagnostikovali, tak potřebujeme najít příběh, jak se dostali tam, kde teď jsou. Musíme se snažit je dál netraumatizovat, musíme se snažit vysvětlovat, za jakým účelem ty léky užívají. Tahle tabletka vám pomůže udržet si váš byt, udržet si zaměstnání, najít si přítelkyni. Není to tahle tabletka bude léčit vaši nemoc. Musíme aktivovat tak, aby se mohli tady aktivně na té léčbě používat a aby tu léčbu využívali ve svůj prospěch, ne jenom aby užívali léky. Je důležité je co nejvíce zapojit do vlastní recovery, zotavení, zaměstnat je jako poskytovatele vlastně služeb zároveň a také, aby se oni sami pro sebe vyvinuli vlastní plán zotavení. A to je další seznam, který říká, pokud tady jenom sedíš a čekáš, že já ti pomůžu, všechno spravím jako doktor, tak nezotavíš. Tak alespoň něco z tohohle seznamu budeš muset udělat ty. Pokud neuděláš nic, tak se nezotavíš. Také jsem byl na konferenci, kde byla skupina lidí s duševním onemocněním, kteří měli strach pracovat. Rádi by pracovali, ale netroufali si. A takže všichni se chtěli bavit o problému číslo 12. Chtějí začít pracovat na tom, aby dokázali přijmout, co se jim stalo. Chtějí dokázat odpustit to, co se jim stalo a nechtějí se dál tady mstít. A kolik času my vlastně věnujeme tomu, abychom lidem pomohli dosáhnout přijetí a odpuštění. A poslední slide. Někdy na konci dobré léčby klient řekne, jsem tak rád, že jsem se s vámi, že vás znám, pan doktor Marku, vy jste mě opravdu naslouchal, udělal jste skvělou diagnózu, dal jste mi správnou medikaci, která nemá příliš vedlejší účinků, pomohl jste mi sehnat peníze na bydlení a vím, že s jakýmkoliv problém se na vás můžu obrátit a myslím, že mi se všem pomůžete, vždycky věřím, že to vždycky se mnou budete, nikdy neodjedete do České republiky, abyste vždycky mohl pomoci a doufám, že nikdy nepůjdete do důchodu, protože se o mě vždycky postaráte, vím, že se na vás můžu spolehnout. Za začátku to zní dobře, že říkal samé hezké věci o mě, ale po chvíli se to začalo zdát trošku zvláštní a vlastně trochu deformované. Tohle to není pravé zotavení. Pravé zotavení nastává v momentě, kdy člověk dokáže říct, tenhle ten stav, tuhle tu bolest a utrpení, ztrátu bych nepřál ani svému nejhoršímu nepříteli. Pokud se to nikdo nezažil, tak se to nedokážete představit a nikomu bych to nepřál. Ale to, že jsem se tím prošel, jsem v sobě objevil sílu a silné stránky, o kterých jsem dřív neměl tušení a uvědomil jsem si, co je v životě opravdu důležité a zvláštním způsobem jsem vlastně byl obdarován. Vnímám to jako požehnání. Tohleto utrpení mi bylo požehnáním a zvláštním způsobem teď jsem tím jsem díky tomu utrpení. A vím o sobě věci, které bych nevěděl, kdybych si tímhle neprošel. A tohle to je pravé zotavení. A kde se tady tyhle dvě cesty rozcházejí? Je hned první schůzka s klientem, když řekneme, jsem tak rád, že jste za mnou přišel, jsem skvělý doktor a určitě vám pomůžu, vždycky se vás postarám. Takže už se dostáváme na cestu tedy k té deformované tedy závislosti. Ale když hned poprvé řeknete, vidím ve vás tu sílu a vaše silné stránky, které vám pomohou překonávat to, co je před vámi, tak se můžeme vydat na cestu za tím požehnáním a za růstem osobnosti a tak, aby člověk přeze všechno, co prožil, se stal silnějším.
A opravdu spousta lidí se může zotavit. A je požehnání, že můžete pracovat v takovém systému. Mně to také pomohlo vyrůst. Moc vám děkuji, že jste se mnou strávili čas.